vás srdečně zdravím, tady je Hradžníš a vítám vás u milého výkladu na neděli a my se vidíme už při pátečním večeru, což ničemu vůbec nevadí, protože jak vás znám, tak se k tomuhle videu dostane spoustu lidí právě až v neděli. Nicméně vy si můžete tenhle výklad vyslechnout teď, anebo si ho pustit až v neděli, je to na vás, přátelé. Přišlo mi, že víkendy mají být na tomto YouTube kanále teď v tichu, ale pokud někdo bude chtít informaci, tak ji teď získá při pátečním večeru a pak už si s tím pracuje během víkendu. Jasný? Tak, milý výklad na neděli, poplatný nedělnímu dni a potažmo víkendu. Uvidíme, co nám tady vyplyne. Ostatně, kdo by si nepřál mít neděli už v pátek, že? Kdo by si nepřál mít neděli už v pátek? No, když to vezmu z druhého úhlu pohledu, možná, že nikdo. Možná, že nikdo. Tak co nám řeknou kartičky? Mám pořád míchat, dobře. Asi máte rádi míchání. Já jsem si tuhle říkal dneska ráno, když jsem se koulel v posteli, tak jsem si říkal, tyjo, tady v Čechách nikdo nenamasíruje pořádně ruce, jako dlaně, hlavu, chodidla, v celkový masáži, myslím. Mě tak chybí mě hongkongský masáže, musím vám říct, když jsem byl v Hongkongu, tam dělali suprový masáže celého těla. No, meditace přináší odpovědi. No, vydá ho. Tak, meditace přináší odpovědi. To skoro vypadá, že vám nemám vykládat, přátelé. To skoro vypadá, jako že máte daný jasný úkol na víkend, že pokud chcete odpověď na svoji otázku, tak víc meditujte. Mně ta postava vlastně říká ještě něco jiného. K meditaci ti může pomoct tvoje roucho. Medituj v rouchu, který máš pro meditaci. A nebo se ustroj do oblečení, jako by to bylo tvoje roucho. Vědomně, přítomně. Nežádnej spěch honem to na sebe narvat a jít třeba na procházku. Ne. Už ten proces, kdy vycházím, kdy opouštím byt, kdy jdu, je pro mě meditací. Zajímavé je, že v té meditaci se tady ta osoba setkává s nějakým zjevením. A to zjevení je tou odpovědí na vnitřní otázky té osoby, ale zaručeně to není vynucená odpověď. To znamená, že je-li něco, co vás dlouhodobě trápí, tak bude asi zapotřebí dát té otázce prostor. Tak proč byste si nemohli dát na odpověď, na svoji otázku, kterou máte teď uvnitř svého nitra ten víkend? Řekli byste si teď, tak jo, jestli mám znát odpověď na tu otázku teď, co mě trápí, tak se k ní promedituju během víkendu. A začnu hned v sobotu ráno, když se probudím. Uvědom si vlastně celé svoje tělo, říká ta karta. Uvědom si, jak se nadechuješ. Uvědom si, jak seš. Uvědomuj si, buď v přítomném okamžiku. Uvědomuj si, když děláš to, co děláš. Uvědomuj si, když si čistíš zuby. Uvědomuj si, když si myješ obličej. Uvědomuj si, co děláš, buď v tom přítomném okamžiku, sleduj to, pozoruj to a vracej se do něj, když z něj vyklouzneš. Pokud v té hlavě máš tu otázku jako neodbytný bič, nech ji, ať tě bičuje, ale nepřikládej ji význam. Tu otázku už víš.
odpověď na ní přijde sama. Co znamená, ty nemusíš dělat nic pro to, aby ta odpověď přišla. Jenom si to dát do plánu a meditovat. To je to, co musíš udělat. A říkám musíš, ale je to jako podmínka, protože pokud nedojde ke sklidnění mysli, pokud nedojde k tomu, že budu ve svém nitru spojený sám se sebou, jak můžu čekat, že mi přijde kloudná odpověď? Možná to bude kombinace nějakých meditačních technik. Možná si sednete do tureckého sedu a skutečně začnete meditovat tak jako mniši, to zjednodušu, nebo potom se zvednete a půjdete na procházku vypasanou, nebo si k tomu připojíte meditaci Mladý starý, co mi teď chodí, že mám na YouTube kanále, že si můžete pustit, je řízená. Vyčistíte se od stresu, hněvu, zášti. Nebo si tam hodíte nějaký ošovky, proč ne? Třeba dynamičku, abyste to všechno vyházeli, ty nepotřebné šroubky, matičky. A pak se vlastně doberete toho klidu, té meditace. A možná v tu neděli, když sobotu promeditujete, tak v neděli už ta meditace bude mít jinou hloubku, už tam v ní budete od probuzení. A pak vám přijde ta odpověď. Když se podívám na pravděpodobný výsledek, tak tady, a to mi chodilo i v průběhu, máte kartu Požádejte druhé o pomoc. Mně tady vlastně chodí, že vy si můžete požádat druhé, aby vás nechali v té meditaci. Můžete jim říct. Já vím, že bys chtěl se mnou celý víkend prohovořit a bejt, ale já si potřebuju najít odpověď na svoji otázku tenhle víkend a budu potřebovat být víc v tichu. Můžeš pro mě udělat to, že mě z něj nebudeš vyrušovat? Můžeš si jim teď vedle mě bejt a dělat si, co potřebuješ, a já si budu dělat to svoje v uvozovkách. Takže požádejte druhé o pomoc, aby vám byli v té záležitosti nápomocní, aby se nepodivovali tomu, že v té meditaci jste. A zkrátka vytvořte si ideální podmínky pro tu meditaci. Ta karta ještě hovoří o tom, že můžete využít samozřejmě i nějakou skupinu. Pokud se třeba z města, tak ve větších městech bývají meditační skupiny, možná chodíte někam, možná jakou znáte, tak třeba se tam dlouho nebyli, tak bude na čase se připojit a využít i té kolektivní energie, že ta meditace jde pak s nás, že když jsme v kontaktu s někým druhým. No a požádejte druhé o pomoc, může být také mimochodem výslednou odpovědí, že zjistíte, že třeba otázku, kterou řešíte, nemusíte vyřešit sami. Možná, že čekáte, že dostanete odpověď, která vás sklidní, ve smyslu, že budete mít kontrolu nad tou situací, ale třeba se vám vyjeví něco v tom duchu, že ta odpověď není tak jednoduchá, je složena z určitých částí, určité části mají jiní lidé, takže dívejte se ještě na to, že ta odpověď, na kterou čekáte, může být mnoho vrstevnatá. Že vám mohou chodit třeba v průběhu víkendu drobné vhledy, nebo jednotlivé vhledy, spíš než drobné vhledy. Možná by bylo fajn se zeptat Růženy, jak to má. Třeba mi to pomůže se v té věci rozhodnout. A zase ticho a meditace. A k večeru. A Tonda, ten v tomhle tom byl vždycky dobrý, tak třeba ten by mi mohl v tom taky trochu nějak otevřít oči. Takže tímhle způsobem se vám může ta odpověď už skládat v průběhu, ale nebude to vymyšlený, protože vy víte, že jste to celý pustili, že si meditujete, a to, že vám ta intuice tiše něco do toho říká, tak to berete na zřetel, ale necháváte to pracovat, protože až ta neděle vlastně, dejme tomu třetí odpoledne, neděle třetí odpoledne vám to rozhodne. Tam se vám to nějakým způsobem poskládá, dosedne. Takže vlastně milý výklad na neděli je vaše usilovná práce
na tom se stoupit do meditace, aby vám odpověď na otázku, kterou teď aktuálně řešíte, mohla přijít sama. Tak jo, tak šťastný meditování, ať vás to baví. Mějte se krásně. Tento YouTube kanál podpořili trvalí patroni Chandragiri, Bansuri, Machalová, Žaneta, Šustr, Marlén, Šulcová, Iveta, Svoroňová, Zdenka a jednorázoví patroni Atrin, Buzek, Tadeáš, Cichá, Jarmila, Císařová, Zuzana, Cerhová, Helena, Důvková, Vladislava, Ederová, Vendula, Filařová, Martina, Frídecký, Robert, Gregorová, Vladislava, Chotašová, Bohdana, Jánošíková, Martina, Kalincová, Karla Kantorová, Iva Klenková, Adriana Kolínová, Marie Křivánek, Jiří Kucková, Eva Mózéšová, Libušán, Gohová, Simona, Ondráčková, Jana Pisatová, Petra Razimová, Lucie Rozaňová, Ilona Šaferová, Ivana Slavíková, Zdeňka Svítící, Beruše, Vachulová, Jana Vedlichová, Hana Vlková, Petra Zouharová, Marie Žurková, Květa a Anonymní patroni. Děkuji pěkně.